Přijdeš tam? Jo, ne, padej. Dolů. Viděla to. Jenom nejde vůbec vidět, no. Už to jede, podívej. Tak co bude s těma siflama, ježiši? Ne, ti upad. Cože? Upad ne... To máš z toho mrdání. 50 korun jeden. Teď už to nebude tak levný. No. A máme Ty vole, mají 25 korun. A máme pomrdání, no. Ale hovno máme. Podívej, už si na to stoupneš, máme lepší výhled. Teď je to fakt jak v kyně, vole. Tam nic nevidím. Se dívej tam, ty. No, podívej. Ježíš, tak už si lehněte, ne? Paty ve je to blbý. Se ty sifly blbě chytaj, vole. Nic moc zážitek. Paty nějaký vzrušo pro nás. Takhle je to nic moc, Tohle není žádný akčňák. Tak se aspoň postavte na stranu, ať pořádně vidím. No, správně, no, teď tak. Ne, Pojáci. Tak, dobrý. No kam jdete? Ne, za keř, ne, tam nic neuvidím. Za stranu. Tohle není s cenzurou. No do piče, máme pomrdání. Já vidím pajac. Máme po ptákách. No to co Pajac má po kozách, no teď možná ne. Tvé, já furt vidím. Tvé, už vidím tu ruku tam, jak mi tam šla. Ježíš, paty, my nic nevidíme.